Městské informační centrum ve Strakonicích patří k nejlepším zařízením svého druhu u nás. Potvrzují to výsledky speciálního průzkumu, který letos v létě provedla agentura Czech Tourism společně s Asociací turistických informačních center. Utajované kontrolní návštěvy, takzvaný mystery shopping, posuzovaly například dostupnost informačního centra, jeho vybavení materiály, interiér i vnější vzhled, zájem pracovníků o klienty, jejich aktivitu, odbornost a znalost regionu, komunikativnost, přesvědčivost a zdvořilost. V případě Strakonic průzkum potvrdil 100% kvalitu ve všech posuzovaných bodech. Velmi dobře dopadl i celý jihočeský region s průměrem 94%. Výsledky nás velice potěšily a chtěli bychom tento standard do příští sezóny určitě udržet. Městské informační centrum ve Strakonicích je otevřeno celoročně. Nejvíce klientů však jeho služby využívá v letních měsících a v době konání velkých kulturních a společenských akcí. Skutečně hodně vytížení jsme byli při Mezinárodním dudáckém festivalu. Měli jsme stánek jak na dudáckém festivalu, tak i informační centrum bylo otevřeno po celou dobu.